Byl to různý, ale já si myslím, že jsem prožíval úplně normálně jako každý ligový zápas nebo každý jakýkoliv jiný. Neřekl bych, že bych byl jako úplně nervózní, samozřejmě nějaká lehká nervozita tam byla, ale v tu chvíli, jak jsem vstoupil na hřiště, tak už žádná nebyla. Kluky už jsem tady víceméně skoro všechny znal, takže co se týče té adaptace, tak tady už vůbec nebyl žádný problém. Pro mě to byla vlastně klasický zápas s Kudym, my se vlastně známe, takže pro mě to nebyl žádný problém, ještě zleva byl Bořa, takže pro mě jako nové zápas ve Slavii. Tak je důležité, že mám hlavně ty tři body, ten výsledek je o to hezčí, že vlastně jsme střelili 6 gólů, ale samozřejmě se teďka čekají daleko těžší soupeři, který musíme taky zvládnout, aby jsme na to mistrovství světa postoupili. Stíhám 21 sledovat, teďka hráli s Itálií 1-1. A vlastně mohli aj zvítězit, nicméně si myslím, že ještě mají spoustu šancí na to z té skupiny postoupit. Teďka mají Slovinsko a potom ještě Španělsko. Je to ještě hodně těžký a mají dva zápasy před sebou a uvidíme, jak to zvládnou.